Tady Medva, já vás vítám u dalšího videa. A v dnešním videu začneme novou sérii, kde budeme cestovat přes italské Alpy až k moři. Moc jsme se na to těšili, máme plné auto gulášů, tak. No, máme plné gulášů, auto gulášů a čínských polívek. A dneska jedeme na hraniční sedlo mezi Rakouskem a Itálií, které se jmenuje Passo Pramolo. No a uvidíme, jak to bude na hranicích. Máme testy, Medva, já jsem dvakrát naočkovaný, tak snad nás pustí. A děkujeme Foxíkovi za trička, které nám dal na cestu, tak je super, díky Foilet. Dík. Teďka jedeme přes Hodonín, tady se, dneska je sobota, ze čtvrtka na pátek, tady v těch oblastech vlastně bylo tornádo, obří hrušky. Tady si točit trošku pozdě, ale tam to teda vypadalo brutálně, sloupy vysokého napětí, se tam váleli v poli, všude prostě bordel, jakési desky, kus střech. Teď jsme zhruba v místě, kde se přehnalo tornádo, tady asi ti policajti, jak to tady vypadá. Tady tak 15, 20 hasičských aut. Tam to je, tam, dívej. Když se podíváme teďka, tady je křižovatka, jestli to je doleva, jestli jsou to ty hrušky teda. Ne, to je Langhorn Moravská Nová Ves, to je Moravské Nové Vsi, to bylo taky hrozné, no. Takže Moravská Nová Ves to byla. Teďka jedeme dál. Tady stojí policajti, něco tady bliká. Tak si to natočíme, uvidíme, co to je, no. Medva navrhuje, že se tam zajedeme podívat, ale podle mě to není dobrý nápad, když vidím, jak to tady všude stojí. Takové zvědavce, jako jsme mi tam Medva určitě nepouští. Takže tak to tady vypadá po tornádu. Policajti tady řídí provoz. Jdeme dál. Takže jo, momentálně se blížíme k česko-rakouským hranicím. Já jsem si musela sednout dozadu, protože v Rakousku ještě v té sedět nemůžu, aby jsme dostali velkou pokutu. Už se teda blížíme ke hranicím. Já jsme zvědaví, jestli tam bude nějaká ta kontrola, nebo jestli tam nikdo nebude a budeme přijet jen tak, nevíme. Já myslím, že tady vůbec nikdo nebude, že normálně projedeme, ale vypadá to přesně tak, jak jsem říkal. Nikdo nikde, covid test 100 metrů, covid test 100 metrů, zavřeno. A jdeme dál. Tak jo no, vyjíždíme do Rakouska právě, takže hurá. Tak právě tady s Medvou bojujeme s automatem na benzínce, protože to neumíme. Tady vidíte Medvu, jak to zkouší. Jsme jednou měli tankovat a nepovedlo se nám to. Teď jede nějaký motorkář, tak možná nás zachrání. Teď zkus tankovat. Mám zkusit tankovat, tak jo, já to jdu zkusit. Medva tam co si udělal, tak teďka uvidím, jestli to půjde. Jsem fakt zvědavý, ještě se zeptáme tady pana na motorce. Jak to máme udělat? No, nefunguje. Tak nevím, no. Takže bohužel se nám to nějak nepovedlo, takže teďka jedeme na šelku. Co se dá dělat? Takže jo, momentálně si dáváme první piknik. Máme dvě bagety, řízky od babičky a nějakou výbornou zeleninku. Tak, jen si klišu. No, ale vitaminy hlavně. Takže jsme na Passo Pramolo, to je italský.
Rakušáci tomu říkají Asphalt Pass, je tady pod pasem obrovské lyžařské středisko. Tam za mnou je možná vidět, že tam dál skoro asi v karavanu. No a tady medvard teďka jde udělat co? Nalepit našu nálep. Tam nálep. Spokojený. Tady za mnou je vidět okolo jezera. Já se krásně obejí, je tam taková příjemná cestička. Není problém tady kempovat. Takže teď jsme si pomalu jezero obešli. Je to pěkná procházka asi na 5 minut. Je to tady pěkné, jsou tady krásné výhledy. Je tady i relativně čistá voda. Čistá voda oproti těm českým určitě a je tady krásně, hlavně pěkný klid. Takže teďka jdeme z druhé strany, z té italské, a jedeme hledat flek na spaní. Trochu jsme si prohlídli jezero, celá jsme si ho obešli, líbilo se nám to tam. Možná bychom tam chtěli i spát, uvidíme, jestli najdeme lepší flek. Uvidíme, co najdeme, no. Já myslím, že tady bude všude pěkné. S paním asi problém není, když to někteří rozbalují přímo u jezera. Super, krávy na cestě. Ahoj krávo. Tady kam to nevypadá, teďka jsme kousek úplně od té krávy. Mazec. No, já jen zkusím pohladit. Ahoj krávo. Je to funí. Ahoj krávo. Toč. Málo, ještě. Rovnej. To je moc. Tady to je. Kousek tam. Tak, dobré. Tak, trošku. Tam trošku, no dobré, dobrý, stůj. No dobré, super. Dobrý. Bolišu. No dobré, tak to necháme, jo? Tak tady dneska spíme a já si jdu dát konečně své první pivečko. A souhodnice tohoto placu máte v popisku.